Dobrý den, já vás vítám dneska na mojí přednášce na obě do školní jídelny. Se jmenuji Sána Nojmanová a pracuji pro Nesehnutí, kde koordinuju kampaň Pestré jídelny, která má za cíl zlepšit školní stravování. Řekla bych něco na úvod o mně, co mě přivedlo k tomuto tématu. Studovala jsem rekreologii na Fakultě tělesné kultury v Olomouci, kde jsme se zabývali zdravým životním stylem a právě i výživou. Poté jsem pracovala ve škole jako koordinátorka odpoledních aktivit a dostala jsem se i k informacím zákulisním ohledně školního stravování, jak to funguje ve škole. Dokonce jsem jako výjimečně i ochutnala nějaké jídlo. Sama jsem veganka, takže právě toho jídla moc nebylo ve školní jídelně. Nedávno jsem se stala matkou. Dcera tady je, takže možná do toho občas hodí nějakou svoji hlášku. No a krom toho jsem se teda stala koordinátorkou kampaně, protože mě to zaujalo, to téma, že vlastně se kombinuje zdravé stravování, školství a zároveň, jak jsem se sama stala rodičem, tak to pro mě začalo být velmi aktuální. Ještě něco krátce o Nesehnutí. Nevím, jestli všichni znáte, je to tady místní brněnská organizace, řešíme různá ekologická témata, sociální témata a v současné době především situaci na Ukrajině. Nevím, jestli o našich aktivitách na Ukrajině víte. My se tam snažíme pomoct místním občanským aktivistům, aktivistkám, buď aby se dostali odtamtud k nám, anebo aby měli podporu, posíláme jim tam, pokud se tam rozhodli zůstat, tak aby mohli, aby tam měli dostatek věcí, které potřebují, například neprůstřelné vesty. Takže máme teďka nově expertizu i tady na tyhle věci, z kterých nemáme úplně radost. Nicméně je to velká radost, když se nám je podaří sehnat. Takže pokud byste chtěli podpořit naši činnost na Ukrajině, tak můžete, máme sbírku, nadarujme, bude to moc skvělé. Děkujeme. Dnešní přednáška se bude věnovat především tomu tématu, který v kampani řešíme. My vlastně ta kampaně nebo cílem té kampaně, těch je tam víc. Ale jedním z těch cílů je, aby děti, které se stravují vegansky, tak aby se mohly stravovat ve školních jídelnách. To je jedno z těch dílčích témat. A tomu se budeme dneska věnovat. Představím vám i nějaké základní čísla kolem školního stravování, protože díky tomu pochopíte, jak moc velký moloch to je a vlastně, že i jako drobná změna v tomhle systému může pomoct jak planetě, zvířatům, tak ale zdraví dětí, kteří chodí do školní jídelny. Budeme se bavit o tom, co tomu brání, aby tam děti chodili a stravovali se, pak si zmíníme i to, co tomu nebrání, taky co je potřeba pro tu změnu udělat. A chtěla bych se věnovat i tématu, co je možné už teď udělat, pokud moje dítě chodí do školní jídelny a chtěla bych, aby tam něco dostávalo, nebo aspoň, aby nějak mu někdo vyšel vstříc. Ráda bych se podělila o vaše zkušenosti, protože já třeba v té situaci ještě nebyla, tak pokud byste měli nějaké tipy, tak bude skvělé, když se o ně podělíte. A na závěr budou i dotazy s tím, že pokud byste už měli v průběhu dotazy, tak se klidně ptejte, nebude mi to vadit. Já jsem na úvod si chtěla udělat takové hlasování, abych měla přehled o tom, kdo tu je a ke komu mluvím. Tak chtěla jsem se zeptat, jestli je tady někdo mezi vámi, kdo už je rodič a má svoje vlastní děti, který má, trošku jsem myslela, že to bude převaha, ale nevadí vůbec, upravíme to tomu na míru. Je někdo z vás, kdo je rodič a zároveň jeho dítě se stravuje vegansky a řeší tady toto téma? Je tu někdo, kdo byl vegankou nebo veganem už v době, kdy chodil do školy a týkalo se ho to téma v té době? Řešil to? Jedna. Super. A teda taky?
Jo, může to být vlastně i odpovědět kladně ten člověk, pokud stále do té školy chodí a týká se ho to jako v současnosti, jako že třeba student, studentka. Tady takový lidi. A tak jenom jeden člověk, můžu se jenom zeptat, byla jsi v té, najedla ses ve školní jídelně v té době, když jsi... Jakože ze začátku jsem třeba hodně slevovala z nároků, že jsem si třeba dala ty omáčky na rýži a prostě jako z toho nasla a tak, ale pak už mě to jako přestalo bavit úplně, takže jsem si třeba jako i někdy tady nosila svoje jídlo, když se jako najedla v tom kolektivu a někdy jsem prostě jako si tu krabičku otevřela prostě jako ve škole a když jsem se na to pak vykašlala, tak poslední třeba 3 roky jsem se přestala chodit, protože to nic nebylo. Jo, super. Blbá zpráva je, že v podobném stavu je to furt ještě teď. Jakože vlastně v podobné situaci, jako je tady kolegyně, nevím, jak ho slovit, divačka, tak v podobném stavu je to i jako v současné době. Takže děti, které se vegansky stravují, tak buď teda jsou na přílohách, třeba na suché rýži, nebo pokud jsou ochotní si dát omáčku, nebo si můžou na tajňačka přinést svoje jídlo a někde teda to zvládnou si vzít svoje jídlo, ale to je vlastně maximum, co je možné skoro. A teď se podívám na ty čísla. V České republice je přes 8 000 školních jídelen. Spadají tam i různé vývařovny, výdejny, mateřské školy, prostě všechny tady tyto provozy. Denně se tam stravuje necelý 2 miliony dětí, což znamená zhruba 80% všech dětí. Stát, to stojí necelé 8 miliardy za rok. Stát přispívá na mzdy zaměstnanců a vlastně na ten provoz jídelen. A dalších 7,2 miliardy za rok zaplatí rodiče za suroviny. Ty vlastně platí za jakoby to, ty poplatky za měsíc, co zaplatíte školní jídelně, tak to jde právě přímo na ty suroviny. Za rok se vyhodí tady to množství pokrmu, je to 96 milionů pokrmu, které jsou v celkové hodnotě 2,5 miliardy korun. Což mně přijde docela alarmující toto číslo, nevím, jak to na vás působí, ano, to je možná těžký si představit, ale přijde mi tako hodně. Zvlášť, když si uvědomíme, že většina z toho jídla jsou právě živočišné produkty, takže když si představíme, že jakoby ty zvířata nebo prostě produkty ze zvířat byly využity úplně zbytečně, jenom proto, aby se vyhodily, tak o to mi to přijde ještě horší. No a důležité je si uvědomit, že i vlastně zhruba třetina denního příjmu dětí je získávána právě ze školních jídelen. Takže pokud ty školní jídlo, nebo to jídlo, které je podáváno ve školních jídelnách, není nutričně vyvážené, tak zhruba třetina toho příjmu není adekvátní pro to dítě za ten den. Ty čísla jsou ze studie Máme to na talíři a není nám to jedno, od Státního zdravotního ústavu. Máme to na talíři je prima projekt. Kdyby vás víc zajímalo větší detaily, jako jaký jsou problémy ve školním stravování, já se tomu budu trochu ještě věnovat, tak tam je to velmi dopodrobná vysvětleno a taky je tam nabídnuto nějaké řešení, jak bys to mohlo řešit. A zároveň projekt Máme to na talíři v současné době připravuje změnu právě vyhlášky, která by vedla ke změně. Teď přijdeme do té části, co brání právě těm dětem, aby se mohli stravovat ve školní jídelně, těm dětem, kteří se stravují vegansky. Nejdůležitější bod, nebo jako to hlavní, co tomu vadí, je právě vyhláška o školním stravování. Jejímž součástím je spotřební koš, který je z roku 1993 a vlastně byl připravován ještě jako nutričníma doporučeníma, ještě staršíma, třeba z roku 89. Nutriční koš stanovuje, že on mluví vlastně o potravinách, které je potřeba nakoupit na dítě a na den.
A můžete si všimnout, že mezi těma potravinama jsou právě živočišné produkty, je tam teda zelenina, ovoce a je tam trochu i luštěnin. Takže z toho je patrné, že vlastně jako školní jídelna je povinna vydat jídlo, které obsahuje tady tyto potraviny. Máme ale ještě vegetariánskou variantu, takzvaně lakto-ovo-vegetariánský spotřební koš, který bychom si mohli říct, že jako super, máme myslí aspoň na vegetariány, ale musíte si uvědomit, že vlastně oni vymazali maso, dali tam navíc vajíčko a vlastně narostlo jako množství různých jiných živočišných produktů a luštěniny narostly jen velmi v malém množství. Že jako nedošlo k tomu, že by tam byly tady tyto rostlinné složky navýšeny, nebo jenom minimálně. Když se podívat, luštěniny v klasickém spotřební koši je 10 gramů a v tom vegetariánském 20 až 30. Takže to není žádná výhra. No a tady ty čísla možná vám nic neříkají, jako nedokážete si představit žádné konkrétní pokrmy. A podobně na tom jsou i zaměstnanci školních jídelen. Proto Ministerstvo zdravotnictví vydalo doporučení ke spotřebnímu koši. Jehož cílem je jídelny směrovat k nutričně vyváženému a pestrému jídelníčku. Nicméně, to nutriční doporučení není myšleno direktivně, takže jako nebojte, není povinné podávat nutričně vyváženou a pestrý jídelníček. Je to jenom doporučené, což utváří velký rozdíl mezi jednotlivými školními jídelnami. My můžeme najít nějakou školní jídelnu, z které budete jásat a je dost možné, že nějací rodiče, který už teďka jim chodí dítě, veganské dítě do školy, takže i to se nají, a protože jim vyjdou vstříc. Ono to nějak ten systém to jako umožňuje. Ale zároveň můžete pak najít školní jídelnu, která vaří jako je třeba jenom jeden pokrm a rostlinné jídlo je maximálně jedno za týden. A ještě se dozvíte, že to je to jídlo, které se nejvíc vyhazuje. Problém tady toho spotřebního koše je především to, že on vlastně říká, které potraviny využívat, ale vůbec nezmiňuje nějaký nutriční parametry, třeba bílkoviny, tuky, sacharidy, to tam nikdo jako neřeší. Oni jenom řeší, jaké potraviny je potřeba dávat. No a to doporučení od Ministerstva zdravotnictví vlastně říká, že jaké teda potraviny zařazovat, tak aby to bylo aspoň trochu zdravé. A jak často? Já budu mluvit tady jenom o té části, kde řeší zeleninu, luštěniny a bezmasé pokrmy, ale řeší tam i jako maso, vajíčko, jak často zařazovat, aby to bylo vyvážené. A tady u té sekci s těma zeleninou a luštěninami, tak ta tam je hlavně proto, aby právě ukázala, jaké jsou výživové pozitiva zeleniny a luštěnin. Proto doporučuji čerstvou zeleninu dodávat ke každému jídlu, nicméně to opět není to povinné a body za to nejsou. Body dostanete za to, když dáte čerstvou zeleninu na talíř dvakrát za týden. Může mít různé formy, může mít salátový bar nebo něco jako nakrájený okure, krajče daný na talíř a podobně. Další bod můžete získat za to, když na talíři bude tepelně upravená zelenina, ale ta stačí, když bude čtyřikrát za měsíc. A další bod můžete získat za luštěninové jídlo, které stačí, když bude jednou za měsíc a když bude dvakrát za měsíc, tak dostanete dva body. No a ještě to luštěninové jídlo může být samozřejmě součástí i teda bezmasého pokrmu, ale zároveň teda může být společně s masem na jednom talíři.
Já nevím, jako já kdybych si představila, že vím, jak moc prospěšná zelenina luštěniny jsou a chtěla bych jakoby jako ji vysvětlit dětem nebo školní jídelně nebo tak něco, tak jako nastavím ty limity přece jinak, protože přece nestačí si dát zeleninu dvakrát za týden na talíř. To je prostě málo. Jako já, pokud chci být zdravá, tak musím mít zeleninu na talíři v podstatě po každý, když jím. To samé luštěniny, jako ideálně luštěniny mít každý den, na každý denní bázi. A mít ji jako dvakrát za týden, teda dvakrát za měsíc, jako velmi málo. Takže vlastně jako já pochybuju trošku i o tom doporučení Ministerstva zdravotnictví, jestli vůbec ví, jako co dělá, když si je vědomo teda prosperity zeleniny a luštěnin, ale zároveň doporučuje toto. Je tam sekce i bez masa slaná jídla, které jsou doporučená čtyřikrát za měsíc, což vychází zhruba na jednou za týden. Nicméně si můžete všimnout, a to mám tady zvýrazněné, že je možné bez masa jídlo podat tak, že to bude kombinace luštěnin, obilovin nebo luštěnin a brambor, ale zároveň to může být samozřejmě kombinace i to, co vidíte předtím. Kombinace s nějakým živočišným produktem. Je prima, že a to oceňuji, že vlastně zdůrazňuji, že bez masa jídlo je jen takové, které neobsahuje žádný živočišný produkt a ani v tom malém množství. Takže žádná jako posypaná slaninka nebo šunka, já nevím, v čem by mohla být, jo, zapečená, prostě čistě bezmasý produkt je jediný, co považujem za bezmasé slané jídlo. Ale zároveň, pokud použijete v bezmasém jídlu i luštěniny, tak to se sčítá, nebo jako máte asi body za obojí, ale zároveň nemusíte uvařit ještě další, který bude obsahovat luštěniny, prostě můžete dát luštěniny do toho bezmasého jídla. Takže vlastně jakoby nějaké jakoby motivace pro to mít co nejvíc bezmasého jídla, kde by byla logicky luštěnina, zelenina, toho moc jako tam není. A další věc, která brání v tom dávat dětem ve školních jídlách veganské jídlo, je stále ještě aktuální přesvědčení o tom, že veganská strava není vhodná pro děti. A to je jedna z věcí, na kterou možná budeme narážet, ale nicméně už se ukazuje, nebo jako my už víme, že vhodná je. Máme na to spoustu studií a většina z nich je zahraničních. Zároveň v české nátuře je nějak zakotveno, že pokud máme zahraniční studii, tak ta není dostatečná na to, aby potvrdila, že to bude i pro Čechy dostatečně dobré. Takže díky, teď nevím, prostě jsem moc ráda, že v České republice vzniká studie ve Vinohradské nemocnici, kterou vede právě doktor Světnička, Eliška Selinger a Jan Gojda. A ty vlastně zkoumají české veganské rodiny, ale nejenom veganské rodiny, můžou se zapojit i rodiny, které se konvenčně stravují nebo jenom omezují živočišné produkty. Vedou ji už několik let a vlastně, co jsem slyšela rozhovory třeba s panem Světničkou, tak jako z jeho dat vyplývá, že nedochází k žádným výrazným nedostatkům určitých nutrientů, že ty děti prospívají a že je to všecko v pořádku. Zároveň teda i on doporučuje pravidelné laboratorní diagnostiky, ale zároveň jako říká, že je možné předcházet různým deficientům při správně sestavené stravě. A krom toho máme ještě teda spoustu jako různých jiných doporučení, například organizace PAN se tomu věnuje, nebo PROVEK. A právě PROVEK ve spolupráci i s Nesehnutím udělal brožuru, kde je možný se podívat, jak správně sestavit stravu pro dítě, těhotnou ženu, kojící ženu. Takže tady jako za mě tohle problém už jako není. Máme dost informací pro to, aby jsme
věděli, že to je v pořádku, že je v pořádku stravovat dítě vegansky. Nicméně musíme si uvědomit, že ve školních jídelnách pracují starší generace a že vlastně ani jako mezi odborníky nepanuje ta shoda tady na tomto, jo? Že oni prostě často žijou v nějaké sféře jako starší studií, který vlastně říkají něco, co není úplně pravda. A vlastně ty školní kuchařky jsou furt přesvědčené o tom, že nejvíc zdraví, prospěšné pro ty děti je, když dostanou právě kus masa a knedlík. Prostě něco takový, jako když jsme jezdili za babičkou na víkend a ona nám chtěla uvařit, tak oni v podobném jako světě žijou, že vlastně tohle to je to, co je zdravé. A ve chvíli, kdy my tam přijdeme a řekneme, že chceme, aby moje dítě se stravovalo jako aby mělo na talíři luštěniny, zeleninu, nějakou obilovinu, tak oni to jako nechápou a říkají, a teď to je těžce stravitelné a to nikdo nám nebude teda jíst a prostě to my vám vařit jako nebudem. Kdyby vám tam aspoň za kysanku nebo taveňák, já nevím. No. A právě třetí jako takový docela důležitý bod je, že školní jídelny to neumí vařit. Ale není to, oni jako jsou schopné vařit, ale prostě bez masa jídlo je pro ně něco hrozně neznámého. A oni opravdu vůbec nevědí, jak to jako uvařit. Já jsem se dostala do několika diskuzí s kuchařkami a oni vlastně, fakt když se snaží jako uvařit něco, co neobsahuje maso, tak prostě říkají, že zrovna tady ta jídla se nejvíc vyhazují. Nebo že nevědí, jak to dochutit, protože zase jako nemůžou používat dochucovadla. Tak je to taková jako těžká situace. Zároveň ale prostě to, že oni to neumí, tak není úplně až taky chyba. Já tu hlavní chybu vidím právě v tom systému, který jim nedokáže dát dostatečnou podporu. Kuchařky nejsou dostatečně ohodnocené. Nevím, jestli teďka zaregistrovali, že máme inflaci a třeba učitelům se aspoň nějak zvyšoval plat, když máme tady tu inflaci. A třeba na nepedagogické zaměstnance se nemyslelo a jim se plat nezvyšoval. Ty tabulkové platy jsou jako nevím, jestli jste někdy jako viděli, ale zrovna oni jako fakt ty platy nemají moc vysoké. Takže není moc motivace pro třeba nově se vyučené kuchaře nebo kuchařky jít zrovna do školní jídelny. Takže to vypadá tak, že vlastně zaměstnanectvo školních jídelen je především spíše staršího věku, 50 a více, nebo spíš jako, že z té analýzy máme to na talíři, vychází, že průměrný věk je 50 let. Což je, já to asi nebudu komentovat, prostě je to tak jak to je, i průměr je 50. A mladší lidi tam buď nechodí, nebo tam chodí třeba, ale nemají kvalifikaci. A zároveň není jako moc dobře vybudován systém vzdělávání. Vlastně nikdo jim jako neříká, že musí jít právě třeba na kurz rostlinné stravy, nebo jak uvařit dobře rostlinné a vyvážené rostlinné jídlo. Oni můžou, samozřejmě takové kurzy existují, ale prostě nikdo je v tomu nemotivuje. A k čemu jim to bude, že budou na takovýhle kurz, když prostě nic z toho nebudou mít. Ano, já už jsem to jako zmiňovala, že právě jako ono je možné i v současném nastavení to nějak jako obejít a i veganské jídlo aspoň několikrát za týden nabízen. Ale jak jste viděli na těch doporučení od ministerstva zdravotnictví, tak je patrné, že prostě oni nemají žádnou jako motivaci a možná o tom ani jako nevědí, že by to bylo dobré, nebo k čemu by to bylo dobré. A navíc vždycky, když chcete ve školním systému jako dělat něco jako alternativnějšího, tak ten systém buď jako obcházíte, anebo si to děláte hodně jako složité, že vlastně to, co už je vyšlapané, tak je prostě
jednoduché a proč bych nešla touhle cestou a jít jako oklikou, nějak obejít ten systém je namáhavé a oni k tomu nemají žádnou motivaci. S tím se dá ale samozřejmě pracovat. Teď se budu věnovat chvilku tomu, co tomu nebrání naopak, aby se děti, veganské děti, stravovaly ve školních jídelnách. My jsme si nechali udělat od společnosti Insight Lab výzkum veřejného mínění právě na téma školního stravování. A vyšly nám z toho překvapivě velmi dobrá čísla. Jedna z otázek byla právě, jestli si rodiče myslí, že by měli děti dostávat, že i děti se stravovacíma omezeníma nebo nějakýma potřebama měli dostávat jídlo ve školních jídelnách. A explicitně jsme tam zmiňovali právě i jako potravinové alergie, ale i vegetariány a vegany. A vlastně 81% odpověděla, že ano, že si myslí, že by i tyto děti měly dostávat jídlo ve školních jídelnách. Ten výzkum byl zaměřený na rodiče dětí ve věku 6 až 18, kteří a zároveň ty děti chodí do školní jídelny. Další věc, která tomu úplně jako nebrání, naopak to jako podporuje, je antidiskriminační zákon, v kterém se píše, že vlastně pokud my máme nějakou veřejnou službu, která není umožněná určité skupině lidí, tak i to se může považovat za diskriminaci. A přímo se v něm píše i jako na základě čeho ta určitá skupina tu službu nedostává. A právě tam zmíněno i právě ten světonázor, za který jako já jako veganství vlastně používám, že to je jako můj nějaký světonázor. A vlastně na základě toho, že já tento názor mám a školní stravování je veřejná služba, ale vlastně mi není nabízena, tak já se můžu považovat právě, že jsem diskriminovaná na základě tady toho mého světonázoru. Zároveň musíme si uvědomit, že v současné době jsou takto diskriminováni i děti, které mají i zdravotní omezení, můžou mít nějaké potravinové alergie. Ani těm není v současné době povinné nabízet jídlo ve školních jídelnách. A co dostáváme? Já se ještě k té diskriminaci trochu budu vracet v těch krocích, jako co je možné udělat pro to, aby už v současné době jsme dosáhli toho, co potřebujeme ve školních jídelnách. Ale ještě bych se chtěla vrátit, co je potřeba udělat pro tu změnu. Z našeho pohledu, jako je nejdůležitější právě dokázat změnit vyhlášku o školním stravování. Bez toho se podle mě nikam jako nepohnem. Je potřeba nahradit spotřební koš jiným systémem, který právě určí nebo předepíše nutriční parametry, které by to jídlo mělo splňovat. A budeme se bavit o tom, kolik tuků, bílkovin, sacharidů, ale i mikronutrienty, který potřebuje dítě dostat během oběda. Můžeme to rozlišit podle věku, ale to už jsou jako detaily, které bych řešila až ve chvíli, kdy se to jako začne měnit. My potřebujeme v současné době jako vůbec se dostat do té fáze, že by se to začalo měnit a začalo by se nad tím diskutovat. Jedno z těch, jako z našeho pohledu by ta vyhláška měla vlastně i zakotvit to, že každé dítě dostane v průběhu toho týdne aspoň jedno bezmasé jídlo a aspoň jedno úplně čistě rostlinné jídlo. A zároveň ta vyhláška by právě měla zakotvit to, že děti s různýma dietama nebo omezeníma nebo nějakýma potřebama, preferencema, takže i oni dostanou jídlo ve školní jídelně. Já nevím, já jsem to zapomněla zmínit už při těch minulých slajdech a mě to zase napadlo, že nevím, jestli jste se vy dostali někdy do situace, že jste třeba byli v nemocnici, nebo já jsem třeba byla v porodnici a byla jsem v lázních. A vlastně na obou těch místech já jsem dostala nějakou adekvátní stravu, když jsem řekla, že se stravuji vegansky.
Je pravda, že v té porodnici to bylo jako výrazně horší, že to byly třeba brambory jenom suché, což jako nepovažuji za adekvátní teda stravu. Ale třeba v těch lázních by byli schopni jako uvařit brambory a nechci znovu mluvit o bramborách, ale teď mě to napadlo. A bylo tam třeba tofu, byl tam dokonce nějaký rostlinný sýr, až jsem jako pochybovala, jestli je to vlastně veganské. A vlastně jak mi přijde, že jako v naší společnosti je teda, nebo jako ty různý třeba nemocnice, nebo tady ty jako sektory, když ve chvíli, když se tam objeví dospělý člověk, tak se to najednou jako řeší a vychází se mu vstříc. Ale jako když to řeší dítě, tak mi přijde, že jako, já nevím, jestli je to právě z toho strachu, že teda veganská strava není vhodná pro děti, a nebo spíš z toho, že vlastně dítě jako co, to se moc bránit nemůže, tak mu klidně dáme, tak mu prostě nebudeme vycházet vstříc. Ale těm dospělým, ty nám můžou napsat špatnou referenci, tak těm prostě vyjdeme vstříc, aby jsme měli co nejvíc klientů pro další naše služby. Moc tomuhle jako vlastně nerozumím a často mě to jako zaráží. Další věc, která je potřeba pro tu změnu, je přesvědčit ministerstvo školství a zároveň i ministerstvo zdravotnictví, že to je problém, kterému je potřeba se věnovat. V současné době je to tak, že ani pro jedno z těch ministerstvech to není priorita. Byť jak jste viděli na začátku na těch číslech, tak je to jako vlastně, tak by to priorita měla být, protože každý den se stravují 2 miliony dětí ve školní jídelně a když tyto děti dostávají jídlo, které není nutričně vyvážené, tak si vychováváme generaci, další generaci, která neví, jak se správně stravovat. A vlastně my jsme se sešli na ministerstvu školství, měli jsme schůzku na ministerstvu školství a tam nám bylo řečeno, jako my to vnímáme, že to je problém, ale to jsem zapomněla zmínit. Ta vyhláška, když spadá pod ministerstvo školství, my jste tomu dobře rozuměli, ale je v součinnosti s ministerstvem zdravotnictví. Takže vlastně na ministerstvu školství vám řeknou, že to teda problém je, ale že vlastně oni čekají na podklady z ministerstva zdravotnictví. Pak my jsme psali samozřejmě i na ministerstvo zdravotnictví a tam nám přišla odpověď, že ale vyhláška spadá pod ministerstvo školství, takže vlastně to je jejich starost. A teď oni se to takhle jako přehazují jako horký brambor. A my, když jsme se do tohohle tématu pouštěli, tak jsme se doslechli, že tady tohle může být právě problém. A on se nám teda opět potvrdil, protože já nevím, jestli jste zaznamenali, že školní stravování už se řeší velmi mnoho let. Já vlastně doteď, jako, nebo teda teďka, když si dělám jako nějaký rešerže, tak najdu články třeba 5, 6, 7 let staré, které říkají úplně to stejné, co my, a vlastně jako ví se o těch problémech toho ministerstva, teda toho školního stravování, ale vlastně doteď se s tím nic moc jako nedělá, že prostě vždycky přijde nová jakoby kampaň, která to teda vzedme, a pak zase odpluje, protože ty lidi asi to vzdají nebo něco takového. Nicméně, my to nevzdáme, vás chci ujistit. V současné době je docela dobře naladěná, jako nejsme jediní, kdo to řeší a věříme, že to jako prosadíme. Zároveň prostě nejdůležitější bude přesvědčit ministerstvo školství a zdravotnictví, aby to teda udělali, aby tady té změně šly naproti. Co vy pro to můžete udělat, je právě podpořit tu naši výzvu, podporovat naši kampaň, sdílet ji, mluvit o ní, jako cokoliv z tohohle můžete udělat a uděláte, tak to bude skvělé. Potřeba vlastně vytvořit tlak na politiky, aby si uvědomili, že to je jako téma, které veřejnost řeší a je to pro ně důležitý. A oni to pak budou ochotní měnit. A zároveň ve chvíli, kdy jako se nám podaří změnit tu vyhlášku, tak tím to samozřejmě nekončí a bude potřeba podporovat školní jídelny, aby zvládli tu vyhlášku implementovat. Přijde mi moc důležitý, jako kdybych já byla už v té situaci, že budu řešit stravování svého dítěte ve škole nebo ve školce, tak jako vůbec jako jít tam s tou znalostí, v jaký oni situaci jsou.
že teda pravděpodobně nevěří, že jako zelenina, luštěniny jsou zdraví prospěšný. Potom, že jsou možná i vyhořený, protože prostě děti jim vyhazují jejich jídlo. Potom, že nejsou dostatečně ohodnocený a zároveň jediná zpětná vazba, kterou dostanou, tak je, že jako to jídlo je zase nedobré, nebo že to je uho, nebo takovéhle podobné fráze. Zároveň zkusila bych otevřít tu komunikaci přímo s tím vedením školní jídelny. Zkusila bych tam za nima přímo zajít, že prostě vaše dítě se stravuje jinak a jestli by bylo možné mu nějak vyhovět. Pokud školní jídelna nebude otevřená této komunikaci, můžete jít i za vedením školy, případně za zřizovatelem školní jídelny. Přitom, když s nima budete komunikovat, tak můžete se právě opřít už můžete se opřít o ten antidiskriminační zákon, ale a zároveň i o stanovisko ombudsmanky z roku 2017, z kterého vyplynulo, že jako nutné minimum, který vám jako musí víc stříct, tady tento buď školka nebo škola, je to, že si přinese dítě vlastní oběd, i oni vám ho ohřejí a naservírují tomu dítěti. Z těch rodičovských různých diskuzí se dozvídám, že vlastně ani tohle jako není věc, která by byla samozřejmá. Nicméně vy díky tomu, že víte, že se vyjádřila ombudsmanka, že toto je nutné minimum, je to nějaký nástroj, který můžete vy už komunikovat při té, který můžete používat. Je to jeden z argumentů. Zároveň ono, jako by z té vyhlášky vyplývá, že oni jako můžou nabízet dietní stravování, ale to dietní stravování teda musí sestavovat nutriční terapeut a zároveň to, abyste dostali dietní stravu, tak musíte mít na to potvrzení od lékaře, že máte nějaká zdravotní omezení. Pravděpodobně lékař vám nenapíše potvrzení na to, že máte omezení, protože jste vegani. Nicméně přijde mi, že můžete použít i ten argument, že jste vlastně, že na to máte nárok, protože je to veřejná služba a vy máte tento světonázor, že chcete se stravovat vegansky nebo i vaše dítě a že považujete proto tuto stravu. Vlastně v tom vyjádření ombudsmanky bylo, že vlastně ke každému tomu případu se musíme vztahovat individuálně, že vlastně školní jídelna vždycky může říct, že je to pro ně až moc velká přítěž a že nejsou schopní nabízet dietní stravování. Případně jako můžou jako říct i, že je pro ně hrozně namáhavý ohřát oběd a podat, jako servírovat váš vámi uvařený oběd. Ale zrovna u toho ohřívání teda jsme se jako shodli, nebo paní ombudsmanka řekla, že to jako je, že by to teda mělo v každém případě projít. Zároveň tu dietní stravu může zajistit i někdo jiný, nemusíte dělat přímo ta školní jídelna. Může to být nějaký externí dodavatel, nebo případně jiná školní jídelna, nebo nemocnice, nebo nějaká domov sociální péče, kde možná právě mají dospělí a vaří tam i pro vegany, tak je možný si nechat dovést právě do školní jídelny. Zároveň, to, myslím, že tohle už jsem jako zmiňovala. Moc se mi líbí právě tady to tvrzení, že vlastně jako vařit, chtít po rodičích, aby si vařili jídlo pro své děti, když ostatní rodiče nemusí. Takže to jako není adekvátně, je to adekvátně jenom v tom případě, pokud je to nepřiměřená zátěž pro to zařízení.
Co pak dál můžete dělat, krom používat tady těchto různých argumentů, je pokusit se navázat spolupráci se školou a školní jídelnou. Můžete právě vy být ti, kteří jim představí různé benefity rostlinné stravy, ideálně když přinesete i recepty, podle kterých můžete vařit. Případně můžete skrz třeba nás nebo jinou organizaci, která tady to téma stravování, rostlinného stravování řeší, aby pro tu školní jídelnu udělali školení, jak uvařit vyváženou a chutnou rostlinnou stravu. Také kurzy existují a vy můžete být právě ten zprostředkovatel. Když jsem nad tím tak přemýšlela, tak já jsem si říkala, že bych byla i ochotná to jako té škole zaplatit v té chvíli, ale zároveň rozhodně to není jako něco, co byste měli dělat, jenom prostě přijde, že zrovna to školení by mohlo pomoct mě i jim a vlastně mě by to velmi pomohlo, kdybych já nemusela připravovat jídlo pro dítě. Zkusila bych jít tou cestou, že vlastně většina školních jídelen v současné době vaří jednou týdně bez masa jídlo. Jak jsme se dozvěděli z doporučení ministerstva zdravotnictví, mělo by být slané, nemělo by to být sladký pokrm. Myslím, že jako, tam je jako celkem snadné, by mohlo být jako doporučit nějaký recept, který vaše dítě miluje a pokaždý, když ho uvařím, tak ho sní, aby ho začlenili právě mezi ty čtyři jídla, který v tom měsíci plánuju uvařit. Čímž vám se vlastně usnadní situace, protože aspoň jednou v týdnu budete vědět, že nemusíte vařit a že vaše dítě může dostat oběd přímo ve škole. Jsou školní jídelny, které jsou schopné vařit vlastně dvě varianty jídel a některé třeba i tři varianty. Tak bych, kdybych měla dítě na takové škole, tak bych požadovala, aby jedna z těch variant byla bez masa. A právě v rámci té bezmasé varianty už je snaží se snažit propagovat, aby třeba tři jídla v tom týdnu byly čistě rostlinná, nebo aspoň dvě, a nebo aspoň to jedno. Je důležité si uvědomit, že jakoby vy třeba když jste veganský rodič, tak pravděpodobně nejste ale jediný, který aspoň trochu rozumí zdravému stravování a spousta rodičů si je vědoma, že je zdraví prospěšné zařazovat do školního jídelníčku zeleninu, luštěniny, obiloviny. Takže je dost pravděpodobné, že na vaší škole budou i rodiče, kteří řeší jako podobnou, že mají podobnou situaci. Jejich dítě se sice nají, ale to jídlo, které je tam podáváno, jim nevyhovuje. Tak přijde mi dobré se zkusit s nima spojit a komunikovat vaše požadavky společně, budete mít větší sílu. A taky zkuste nezapomínat na pedagogy, kteří se ve školních jídelnách také stravují a dost možná někdo z nich bude vegetarián, je možný, že i vegan, nebo vegetarián inklinující k veganství. To je taky docela velká síla, oni znají spoustu různých zákulisních informací a vědí, kdo, skrz koho by to mohlo projít. Je to takový jako mini lobbying, už vlastně můžete se jako rodič stát lobbystou na své škole. Můžete jim samozřejmě říct i o naší kampani a třeba i nás jako oslovit, aby jsme tu komunikaci převzali za vás. Můžeme my udělat tu službu, že vysvětlíme benefity rostlinné stravy, vysvětlíme, jako proč by měli už teďka přejít na lepší, a jak to, na lepší stravu a jak je to možné udělat i za současných podmínek. No a samozřejmě možný zorganizovat nějaký jako školní den nebo školní projekt si udělat jako rodič nebo případně jako student, kdy udělám jako veganský den nebo čistý rostlinný den nebo měsíc třeba klidně, ale zároveň to jsou věci, které já si uvědomuji, že jako třeba rodič úplně na ně nemusíte mít kapacity a už to jsou jako spíš takové věci, co mě ještě napadaly, co by bylo jako možné jako udělat, abych dokázala zpropagovat zdravý životní styl na školní jídelně, na své škole nebo ve školní jídelně, kam chodí moje dítě, nebo bych chtěla, aby chodilo moje dítě.
No. A teď už se vlastně dostáváme do fáze, kdy jsem chtěla oslovit vás, jestli vy máte nějaké zkušenosti, kdy se vám podařilo to, že vaše dítě chodí do školní jídelny a vegansky se stravuje, nebo aspoň jednou týdně, nebo něco takového, nebo jestli, když se vám, jak se vám podařilo třeba domluvit, že si můžete, že vaše dítě si může ohřát jídlo, které mu uvaříte, jestli máte nějakou zkušenost s tím a jestli ji chcete sdílet společně s náma. Případně pokud chodíte do školy a můžete si tohle to řídit sami, tak jestli máte nějakou zkušenost, že vám školní jídelna vyšla vstříc. Dobrý den, tak můj starší syn chodí zatím teda do školky a kvůli různým jiným věcem, ale i kvůli stravě jsme vlastně vybrali alternativní lesní školku a v té školce, kde on chodí, tak tam se obědy dováží a ty obědy jsou takový jako obecně, mají takový zdravější vzhled, zařazují i třeba těm běžným se stravujícím, já vím, bulgur nebo různý tady tyhle třeba tady ty pseudoobiloviny. A takže ty obědy jsou, ty veganské a ty nevegansky jsou docela podobný. A on má možnost tam mít jako veganskou dietu a mají i třeba tady ta, je to teda v Brně, a tady ta společnost i dodává jako bezlepkovou dietu a i různý, respektuje i různý jiný alergie. Takže zrovna tady v té naší školce je vlastně možnost mít jakoukoliv, v podstatě jakoukoliv dietu. A i si myslím, že je pro něho dobrý, že ty obědy jsou docela podobný, že se snaží to dělat podobně, protože to je třeba, bych řekla taky věc, kterou potom to dítě řeší, že má vlastně něco jiného na talíři než ostatní. A teď řešíme, kam půjde do školy a v těch školách, zatímco jsme obešli i alternativní školy v Brně, tak není škola, kde by vařili, nebo nenašla jsem školu, je vlastně jedna možná, ale tam jsme se nedívali, kde by vařili vegansky, takže většinou nám říkali o té možnosti, to, že si to jídlo může jako nosit, že mu to ohřejí, anebo vím, že rodiče, co mají třeba starší děti vegany, tak ty děti se nosí v takových těch termoskách, těch krabičkách, že už to mají jako ohřátý. A nebo, ale zatím jsem se nezetkla s tím, že by nám řekli, že nám to jako neohřejí, to ne. To většinou prostě řekli, bohužel si to teda musíte donést a my vám to ohřejeme. Super. A ten, v té školce je to tak, že to je nějaký dodatel, že dodává pro všechny teda ty děti ano, ve ano. školce? Ano, jo, oni, ale oni v té lesní školce nevaří, takže oni tam dodávají pro všechny děti obědy. A je to vlastně ten dodavatel je ten, jakože... Oni totiž jsou dodavatelé, kteří zajišťují to, že dodávají vlastně jídlo, které splňuje spotřební koš. Tak, protože i školky vlastně spadají do, jakoby tady do té vyhlášky o školním stravování. Nevím, jak je to u lesních školek, jestli je vlastně ta povinnost to také mít. To já si nejsem jistá. Oni dřív byli lesní klub, takže se to na ně podle mě nevztahovalo. A teď už spadají, jako, že už, do, už se uregistrovaní jako školka tenhle ten rok a spadají vlastně potom ŠMT, takže tam je to možná jiný. Tím, je, že si záleží taky, jestli je to třeba, že některé ty lesní školky nejsou registrované jako školka a bývá to lesní klub nebo jako nějaký, jo. Takže tam asi to se na to, to nevztahuje, bych řekla, ale... Ten dodavatel jmenuje se Lakšmana, ale nevím vlastně, jakým způsobem. Oni dodávají jako do více školek, ale nevím, jako, jak to mají s tím spotřebním košem. To nevím, opravdu. Jo. To jsem neřešila. Jo, jako to, co jsem nějak slyšela, že vlastně jako zajistit si nějaké jídlo ve školních, ve školce je trošku snažší, že tam je to nějak benevolentnější, nebo zároveň jako spoustu lidí, co jsou třeba, co takto stravují, tak zároveň řeší právě alternativní vzdělávání. Který, já jsem právě učila na soukromé škole a tam si dokážu představit, že pokud bych byla rodič, takže to nějak vymyslíme, aby tam dítě dostávalo veganský jídlo. No, je to jako náročná situace, protože vy jako rodič musíte řešit jak jídlo a zároveň chcete třeba i řešit tu pedagogiku, tak najednou prostě jsou to dva argumenty a teď je co upřednostnit. Jo, díky tady za ten, za to sdílení. Máte ještě někdo nějakou zkušenost, kterou byste chtěli sdílet s náma? Díky. Já jsem se chtěla spíš něco zeptat. Není to moje zkušenost, je to cizí zkušenost, ale vlastně jsem volala s jednou paní tady ohledně toho a ona mi říkala, že řeší vlastně jako trošku opačný problém,
že její dítě vlastně chodí na soukromou školu a tam vaří vlastně hodně, ať už rostlině bez masa, ale hlavně jakože pestře a mají třeba spíš jako problém s tím, že ty děti to moc nechtějí jíst, protože nejsou úplně třeba dobře seznámené s tím, s těmi potravinami a tak. A já jsem se vlastně chtěla zeptat spíš úplně na takovou technickou otázku, jak to funguje právě ten rozdíl jako soukromá a státní škola tady v té povinnosti jako splňovat ten spotřební koš nebo řídit se vlastně těma vyhláškama, protože mi to vlastně jako není jasný. No to tam, to se jako nerozlišuje, protože i soukromá škola, pokud není úplně čistě soukromá, jako nenavázaná jakkoliv na systém, tak je většinou zapsaná ve školním rejstříku. V rejstříku škol a i ty školy musí, nebo mají povinnost splňovat spotřební koš. Oni vlastně díky tomu ta škola dostává příspěvek na, na ten provoz školní jídelny. No. A jakoby ten argument to, že to jako děti nejedí, jako já ho slýchávám často a zároveň nevím, no. Jakože mě to přijde tím, že tohle je nějaké paradigma, nebo jako obraz těch jídel, se kterými se setkáváme v té jídelně, tak často je to vlastně jako takový ten soubor, který těm dětem nějak předáváme a myslím si, že je to jako vyloženě jenom o tom ty děti na to jako navyknout, nebo prostě s tím seznámit a aby se toho prostě jako neštítili, když dostanou třeba batátové pyré nebo něco takového, tak když to jako vidí v životě poprvé a jejich rodiče nad tím třeba jako, nevím, taky ohrný na svoje co, tak jakože myslím si, že to je, no. Jako, jasně, ještě jako skvělou zkušenost ve Švédsku, kde jsem se byla podívat jako na školy a vlastně měli jsme domluvenou návštěvu, ale neměli jsme domluvený stravování. A oni řekli, jako po tom, co jsme se byli podívat do výuky, pojďte se s náma najíst. A já jsem říkala, no já jsem veganka a já se asi tady nenajím. A oni jako, ne, jako my prostě tady máme odložený stranou i pro vegany. Nebyli jako připraveni na všechny různé jako diety, což mě už to mě překvapilo. Ale zároveň tam bylo to, že tam měli možnost jakoby bufetu, že si nabírali děti každý jako sám, co chtěl. A přijde mi, že třeba tento krok, když jako já si můžu vybrat, na co mám vlastně aktuální chuť, tak může pomoci tomu, že vlastně si naberu fakt na to, na co mám chuť, naberu si tolik, kolik potřebuju, kolik mám hlad. A je větší pravděpodobnost, že to dítě to sní, protože se to samo vybralo, a že se jako tím méně bude plýtvat. Takže třeba jako, mně by se jako líbilo, i kdyby to, tady tato forma se zavedla i v českých školních jídelnách. A myslím, že by to mohlo řešit ten problém, kdy jako řešíme, že děti dostanou něco, co jim jako nechutná, a pak to vrací. Klidně se můžeme i postupně přebrat nebo přehoupnout do sekce dotazů, pokud by někdo měl nějaký dotaz. Nebo případně si vzpomněl na nějakou svoji zkušenost ze školního stravování. Případně i z jiného státního stravování, z nemocnic a z domů důchodců asi ne. Myslím, že tady ještě nebudete mít nikdo zkušenost. Já bych se chtěl jenom zeptat, jestli nějak nevíte, kolik vlastně lidí zhruba, kteří mají nějakou dietu, nevím, jestli se to říkalo nebo neříkalo, ale jestli víte zhruba, kolika lidí se to vlastně může jako týkat, když to potřebují měnit. Že říkali jste jako 2 miliony dětí, jasně, ale kolik z nich třeba potřebuje vlastně tu změnu nějakou, jako já vím, že všichni, ale jako tady z těch, jako co to jako, že jako já nevím, tady nějaký ty celiakie a tady ty věci. Jako za mě tu, ano, jak jsi říkal, tak tu změnu potřebují všichni, protože prostě ty pokrmy neodpovídají tomu, co by mělo dítě jako jíst. Někde, jako někde ano, někde ne. Ale lidi, kteří mají nějaká omezení, my jsme si dělali průzkum veřejného mínění, který jsem tady zmiňovala, a vlastně nám z něho vyšlo, že zhruba 10%, 11% nechodí do školní jídelny vůbec. A jako může to být z různých důvodů, ale jako z části tam budou určitě ty děti, které právě se stravují jinak. A zároveň ještě z toho zbytku dalších 10% mělo právě nějaká omezení. Takže my to odhadujeme na zhruba jako, jakoby
já nevím, 5 až 20% dětí může mít nějaké jako omezení. A ono totiž různý jako alergie, jakože vy můžete chodit do školní jídelny a zároveň mít alergii na ořechy, a tak si nedáte zrovna ten oběd, který obsahuje ty ořechy. Ale pak jsou děti, které prostě jsou omezeny, takže skoro každé jídlo jim nevyhovuje a ono jakoby je mezi tím velká škála. Nicméně jako zhruba 10% teda rodičů odpovědělo, že jejich dítě, které chodí do školní jídelny, tak má nějaké stravovací omezení. Čili třeba jako 200 tisíc dětí, nebo 100 tisíc, nebo něco takového, řekněme, plus minus? Jo, asi jo, no. Tak. Máš ještě dotaz? Já se ještě možná teda prosím zeptám, jak oni to můžou, kdyby chtěli, třeba v té alternativní škole nebo školce, kdyby to chtěli nějak jako obejít a zařadit třeba víc těch rostlinných jídel, nebo aspoň třeba vegetariánský, tak jak oni, můžou to oni legálně udělat, nebo to jako obchází prostě, jako jde to nějakým způsobem jako v tom zákoně klíčkovat, protože v tom spotřebním koši je vyloženě jmenovaný maso, že jo? Jo, ono takhle, jakože pokud by chtěla nějaká škola nebo školka podávat jenom vegetariánskou stravu, podle toho třeba, tak musí splňovat lakto-vegetariánský spotřební koš. Zároveň, aby mohla škola nabízet jenom tento spotřební koš, tak na to potřebuji potvrzení od všech zákonných zástupců, že s tím souhlasí. Zároveň, ale my víme, že ten vegetariánský spotřební koš není úplně jako top, podle kterého bychom to chtěli, aby to jako splňovalo. Ono by to pak na nás udělalo nárok ten, že prostě budeme muset vykázat, že jsme spotřebovali tolik mlíka, kolik tam je požadováno. No, ale jako pokud jsme škola, velká škola, kde máme jako více variant, tak vlastně pokud ta jedna varianta bude taková tak jako konvenční, která splňuje spotřební koš, tak my pak ty další dvě varianty můžeme trochu upravovat. Protože dohromady oni, jako to je taky zajímavé, že prostě školní stravování kontroluje školní inspekce, která ale není vůbec jako odbornicí na výživu. A oni jako rozumí spousta různým věcem, jak od pedagogiky až právě mají kontrolovat teda i školní stravování. A oni pak prostě přijdou a ta školní jídelna jim ukáže, co teda nakoupili, a pak jako oni odškrtají to, jestli to jako splnili. No, zároveň pokud jako vy budete, nebo bude školní jídelna, která jako bude nabízet více rostlinných jídel, tak i když tam přijde kontrola právě z Ministerstva zdravotnictví, který vydali to doporučení, tak i oni jako budou podle mě rádi, že jako jenom budou smutní, že vám nemůžou dát víc bodů, protože dostanete bod už jenom za to, že budete mít teda tu zeleninu dvakrát za týden, místo toho, že vy budete mít teda pětkrát. Ale ono se to jakoby schová v tom prostě, v tom množství těch pokrmů se schová to, že nebo taky totiž jde o to, že jako dítě, když máte tři varianty, tak vy jako nemáte jak prokázat, že každé dítě splnilo ten spotřební koš. Vy prostě jenom prokazujete to, co jako nabízíte, to, co vydáte, nebo dokonce i snad to, co jako nakoupíte. A ten nákup vlastně musí splnit ten spotřební koš, ale to jestli to dítě pak jako jí celý týden jenom tu vegetariánskou variantu, tak to už nemají jak ověřit, nebo oni třeba počítají s tím, že si dítě vybere různě, nebo prostě tohle, jako třeba i ta evaluace, jako ta kontrola toho, že opravdu ty děti jedí to, co jakoby chce to ministerstvo, tak i ta je jakoby nedokonalá. Teda jako v současné době je to jako dobře, že je nedokonalá, protože my to můžeme díky tomu trošku obcházet, ale no. Tak jestli nejsou další dotazy, tak já vám děkuju za pozornost.